GT R5, dvojice Vojtěch Štájev, Karel Jareček. Jedou samozřejmě v barvách Racing 21, klokočka týmu. Tak, Vojtěch Štájev, Karel Jareček, už taky mohou vyrazit na trať. A právě se tak je. Tam.
stále je to tady se dobře rozhledáme. Poslední rezetě nakonec, kde to vítězství stává, takže budu si muset počkat třeba ještě rok. Nakonec pátí. Dojeli jsme. Ale Karle, děkuju, teda. Neprodali jste. Vojtěch Štajn, Karel Jareček. A česká premiéra vozu Volkswagen Polo GT R5. Maličko tomu chybělo, ale pomalý auto to není. Tak jo, děkujem. Díky. Jo, hezký skvělý.